Série Vetřelec je už léta rozdělená, ale film Alien Romulus po 45 letech celou sérii oficiálně sjednotil. S výjimkou původního Vetřelce a Vetřelců byl každý další film o Vetřelci poměrně rozporuplný a franšíza musela neustále měnit plány, aby se zavděčila divákům. Proto nebyly nikdy vyřešeny cliffhangerové konce filmů Alien Resurrection a Alien Covenant, což bylo pro některé diváky zklamáním. Alien Romulus však překvapivě našel dokonalou rovnováhu mezi jednotlivými díly Vetřelčí ságy a dokázal vše fantasticky skloubit dohromady. Alien Romulus je konečně venku a nejnovější pokračování Vetřelce přináší mnohem více franšízové a lorových překvapení, než mnozí diváci původně tušili. Po celou dobu marketingu filmu Alien Romulus se zdálo, že se jedná o návrat k tradicím série Vetřelec, který má blíže k originálu Ridleyho Scotta z roku 79, než k něčemu jinému. Vypadalo to, jako by šlo o reakci na smíšené přijetí a kasovní zklamání filmů Prometheus a Alien Covenant. Jedinečné místo filmu Alien Romulus v časové linii Vetřelce však umožnil, aby se filmu podařilo jeden zásadní kousek, který poprvé sjednotil celou Vetřelčí sérii. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon, nebo skrze YouTube členství. Po uvedení filmu Prometheus Ridley Scott slíbil prequelovou sérii o několika filmech, která by nakonec navázala na původního Vetřelce v časové ose. Film Alien Covenant sice na tento plán navázal a propojil další prvky Prometea s původním Vetřelcem, nicméně děj filmu z roku 2017 se stále odehrával několik let před filmem z roku 79 a zaměřoval se na zcela jiné postavy. Po oznámení, že se Alien Romulus od těchto plánů Prometea odchýlí, se zdálo, že cliffhangerový konec filmu Alien Covenant nebude nikdy vyřešen. Nicméně tomu tak úplně nebylo, protože Alien Romulus přinesl zpět velkou dějovou linii Promethea. Přestože se Alien Romulus odehrá mezi filmem Vetřelec a Vetřelci, film vrací Black Goose, Promethea a Alien Covenant. Film odhaluje, že společnost Valiant Yutani objevila Black Goo při experimentech na Xenomorfovi z původního Vetřelce, přičemž doufala, že jej využije k evoluci lidí. To se neuvěřitelně podobá Davidovu plánu z filmu Alien Covenant a přestože v něm nevystupuje žádná z postav ságy Prometheus, použití tohoto příběhu z Promethea dokazuje, že Alien Romulus definitivně propojil prequely s původní sérií. Ačkoliv se někomu může zdát, že Alien Romulus přináší dějové body z filmu Prometheus a Alien Covenant kontroverzně, ve skutečnosti tato spojení sérii vylepšují. Vetřelčí franšíza už léta působí jako rozdělená. Původní série a prequelová série mají dvě zcela odlišné tóny, příběhy a kousky lóru. I když jsou filmy Prometheus dobré, prostě nepůsobí jako původní Vetřelec, hlavně kvůli tomu, jak odlišné byly věci jako Black Goo a Davidův padouský oblouk. Tím, že Alien Romulus převzal prvky z Promethea a přímo je vložil do pozdější časové linie Vetřelce, působí celá série jako soudržnější celek. Alien Romulus přímo vysvětluje, jak Black Goo ovlivnil události prvního Vetřelce a jeho pokračování, takže Prometheus působí, jako by měl větší vliv. I když stále zůstává několik přetrvávajících otázek, díky filmu Alien Romulus vypadá celá série Vetřelec jako ucelenější sága, což je to nejlepší, co mohl udělat. Rozhodnutí sjednotit sérii Alien Romulus je skvělé, protože by mohlo mít pozitivní dopad na budoucnost série Alien. Vracení příběhového prvku Prometea znamená, že budoucí pokračování Vetřelce by mohla udělat totéž pro ostatní méně povedené filmy o Vetřelci. Mohly by se vrátit věci jako vězení z Vetřelce 3 nebo cliffhangerový záběr z Vetřelce vzkříšení, což by ještě vyžehlilo vrásky na čele Vetřelčí sérii. Navíc by pokračování Alien Romulus mohlo navázat na příběh prequelu Prometheus. Jedním z největších zklamání prequelové série bylo, že cliffhangerový závěr filmu Alien Covenant zůstal nevyřešen.
David v podání Michaela Fassbendera a jeho ďábelský plán na vytvoření původního Xenomorfa by však mohl být v pokračování Alien Romulus dále prozkoumán a Violent Utany by se pokusila odhalit původní Black Goo. Do budoucna se nyní nabízí nejrůznější možnosti, a to vše díky snaze sjednotit franšízu skrze Alien Romulus. Co vy na to? Jste rádi, že film Alien Romulus propojil všechny filmy? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeď mi diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.